dědečkové byli děti, tak oni třeba jako před 100 lety maximálně se očkovala proti pravým neštovicím, pak se třeba předala obrna. A nyní ty děti, samozřejmě pravé neštovice, byly v celé historii očkování, když se týče plošnosti, jediná nemoc, která po nějaký čář, rok nějaký 77, se přestala očkovat. A až v roce 77 pravé černé neštovice v 70. letech nebylo žádný riziko, a už to očkování vlastně samotné bylo víc rizikové, než ta šance chytit ty neštovice, ale přece jen čekali hrozně dlouho, než toho očkování ustoupili, protože to bylo to jediné, co mám zahrát, to bylo takové emoční. Ta očkování má hrozně emoční stránku, že se strašně bojíme neočkovat. Nevědomost. No, je to nevědomost, je to prostě, je to náboženství. A můžu se s tím ještě, že představte si, že ten se dohodním s lékárom, že on mi dá potvrdenie, že ma zaočkoval. Mm-hmm. To znamená, ja sice, ale nezaočkujem ma fyzicky. Mm-hmm. To znamená, dá sa to zistiť, že to dieťa nie je zaočkované, aj keď všetky potvrdenia, dávka odišla zo stavu, evidencie. Dá sa udelať, tak myslím, že ako nie, ale podľa mňa dá sa samozrejme udelať test protilátek. A to dieťa nemôže, třeba nemusí být nikdy protilátky. Ale samozřejmě jsou děti, které jsou očkovaní, ale kteří nejsou schopni si vyrobit ty protilátky po očkování. Takže to není žádný důkaz toho. Já nevím, jestli je konkrétně test, jako na to je, že prostě se skrz očkování si vyrábí jiný typy protilátek, než když člověk prodělá tu nemoc přirozenou cestou. Takže si myslím, že není, ale je to spíš rizikový pro toho doktora, protože může se stát, že ten rodič nebo to dítě řekne nějakému jinému doktorovi, já nejsem očkovaný, jo, a přitom to má. Takže ten dopad nebude ani tak na toho neočkovaného člověka, ale ten člověk poruše ten, no, prostě nějakou, nevím, jestli to bude nějakého zákona, ale si lhal, sfalšoval dokumentaci. Takže to není určitě cesta, kterou my bychom jako doporučili, ale určitě víme o tom, že se to děje a to dělá ta povinnost. Nás nutí vlastně, nebo nutí lidi, kteří prostě by se zachovali tak absolutně korektně, tak z nich dělá jako na, jakoby, že prostě falšujou židé podvody, že jim jinak nedělali. A když mluvíme o té medicinské stránce toho očkování, tak vždycky s tou historií vývoje očkování vždycky byla skupina dětí, prostě řekli, no to se mi nějak nezdá, tomu nějak nevěřím, nechci tomu přistupovat. A když se ty očkování začaly vyrábět, tak se vyráběly velmi primitivně a měly velmi vysoké daně na stýče lidské životy. Jenner a ty prostě prvotní pokusy o tom hlavně vytvořit očkování proti těm pravým neštovicím. Tak ono se to trošku vylepšilo, ale ty první pokusy opravdu byly takřka jako pokusy na lidech a hodně z nich zemřelo. No ale přece ta myšlenka byla taková vábná, že se vytvoří následnou zkumavky, je část nějaké bakterie nebo nějakého viru, člověk to dostane do masa a vlastně neonemocní, to nemocí, ale vlastně ani nemůže jí jako v budoucnosti onemocnit, protože má ty protilátky, jako kdyby jí prodělal. A kdyby to opravdu skutečně takhle fungovalo, kdyby to nemělo žádné nikdy negativní následky, tak prosím, je to krásné, ale tak to prostě nefunguje. Zatím ty jsou samozřejmě, myslím, že jsou možná jsou nějaké očkování, které jsou proti nemocem, které nejsou způsobené bakteriemi anebo viremi, ale většina z těch, co jsou povinné, se rozdělují na ty kategorie, jestli ta nemoc je způsobená nějakou bakterií nebo nějakým virem. A když se díváme na to, na ty různé nemoci, tak vidíme, že i to, ten dopad toho očkování na křivky těch nemocí se různí podle těch nemocí. Takový černý kašel, když se začalo někdy v 60. letech, byla jedna dávka černého kašle, třeba 70. let, a dnes začala jedna dávka, zase se to vrátilo, tak byly dvě dávky, pak tři dávky, čtyři dávky, teď máme pět dávek, těch xoxidami, ten černý kašel. Přeočkování. Vlastně budeme mít šest dávek proti tomu černému kašli a ten černý kašel dobrá takhle. Šíjeme. Takže klesá nahoru dolů, vesele se,
očkování víc a víc, ale ten se toho očkování každý se nikdy nezbavíme. Samozřejmě, protože máme už lepší podmínky, že víme hodně víc o výživě, než jsme věděli, že žijeme, dejme tomu, se propagujeme takovou si lepší životosprávu, studujeme si ruce, víme, že si ještě tě nedostane, že by mělo být v klidu, že se mě dobře staráme a tak dále, tak dále. Takže ten černý kašel už pro starší děti a pro dospělé, kteří jsou zdraví, nepředstavuje smrtelnou nemoc. Takže už se na ten černý kašel neumírá. Ale ty čísla jsou prostě, jako vidíme, že ten černý kašel se jako by dělá ta bakterie, je endemická, prostě nikdy se, takže jediné, co se stane, že dejme tomu to očkování tak trošku efektivní, tak ta věková skupina, která je očkovaná, tam se ten výskyt sníží, ale ono se to posouvá jako do vyššího věku, takže to jsme my, jako dospělí, který třeba jsme víc náklady k tomu, ty návěru, k tomu černému kašlu. A vracíme se, to zpátky, jenom dět, co se oni projdou, a takhle je volné, že to je cyklický a nedostaneme se z toho nikdy. Takže nutit nás, jako, aby ten stát nás nutil jako, do očkování proti černému kašle a nevysvětloval nám, jak ta bakterie funguje v naší společnosti, jak ta nemoc skutečně vypadá, že ta nemoc je skutečně nebezpečná pro děti, tak do toho půl roku, A i ten půl rok, že ta nemoc je bakteriálního původu a ona když ta bakterie se dostane do našeho dýchacího ústrojí a vytvoří hlen, tak vlastně nevyužije toxíny, který tvoří hlen. A hlavně ten toxín ničí takový ty cíly, ty chloupky v tom dýchacím kanálu, který posouvají ten hlen nahoru. Tak my ho musíme vykašlat normálně silou a nemáme tu pomoc těch chloupků, který prostě posílají ten hlen nahoru dolů ani bychom se snažili. Takže máme hromadu hlenu, který musíme vykašlávat. Takže to dítě, který je do toho půl roku, má tu dýchací trubici velmi úzkou, může být velmi slabé a může mít potíže s tím vykašláváním. Nicméně není to 100% fatální pro to miminko, jsou je spoustu dětí, kteří to chytili i tak jako malé a přežili to, ale určitě to není pro rodiče nic příjemné, mít takhle malé dítě s černým kašlem. Ale co to dítě roste, tak už prostě to vykašle, je to těžký, je to prostě dlouhotrvající nemoc, ale ten mu se řekne, léčím stejně všechno prostě bylinkami nebo prostě homeopatii, věřím zdraví svého dítěte, tak ta rodina to zvládne. To není něco, co bychom museli nutit, prostě celou společnost by se podrobila. A ta hexavakcína, vlastně první dávka, se dává v třetím měsíci, druhá v šestých měsících. A měly by být vlastně čtyři dávky, aby to bylo plně efektivní. Takže stejně to ani to očkování logicky nepřekrne to období, kdy to dítě je nejvíc náhodný. A to dítě stejně může od té dospělé osoby dostat ten černý kašel. Takže se budeme očkovat až do smrti proti černému kašli. Takže to je takový zvláštní příklad toho černého kašle. A navíc ten černý kašel má takovou zvláštní specifiku, že jak jsem říkal, že to je nemoc kusmera bakterii a ty staré vakcíny obsahovaly tu bakterii celou. A to byla taková, celobuněčná bakterie, celobuněčná bakterie, stará. A když než byla ta hexavakcína, když někdo měl nějaký trvalý poškození nebo krátkodobý poškození po očkování, tak se říkalo, to způsobila ta soška toho černého kašle a dál byl očkován bez toho černého kašle. A byly země, které byly skutečně alarmovány tím negativním efektem té složky toho černého kašle v těch kombinovaných vakcínách, že zrušili tu plošnost toho očkování proti černému kašle a Švédsko, konkrétně Švédsko to udělalo. A než vymysleli to hexavakcínu, že to je moderní vakcína, která vyrobila jiným způsobem než ty starší vakcíny. A tam je jenom ta obálka té bakterie, nebo jenom nějaký kus té bakterie, že to není ta celá.
A prý to je mým dráždivý pak pro organismus. No a švédsko, než byla vymyslená a testovaná ta hexavakcína, tak měli období zhruba 10 let, kdy vlastně neočkovali vůbec, píče nemohli. Ale protože to konečně sledovali, tak měli najednou obrovský výskyt a celý svět říkal, že v Švédsku mají hrozně očený kašle, to strašný pro ně. Ale nikdo nezemřel. Ty věkový kategorie, kde ten černý kašel se vyskytoval, byl spíš starší děti, protože ty malinký děti jsou chráněni kojením, který absolutně téměř 100% uchrání toho kojence před nákazou, protože pak, když ta maminka je vystavená prostě vším, čím je vystavená, tak to dítě má aspoň dočasnou výbornou imunitu proti tomu. A ty studie, které uvádí nějakou úmrtnost po černém kašli malého dítěte, nikdy neřeknou, jestli to dítě bylo plně kojené nebo ne, jestli to dítě mělo nějaké jiné zdravotní problémy, v jaké rodině žilo, jak na tom bylo jako psychicky dobře, jestli spal ve stejné posteli s rodinou. Takové faktory, které jsou velmi důležité pro ten první rok, tak ty studie nikdy neřeknou. Všechny studie, které provádí, v podstatě se dají udělat jenom historické studie, které srovnávají neočkované a očkované lidi, protože od kdo by se přijalo to očkování za 100% pro nás prospěšné, tak je vlastně neetické pro nějakou uznávanou lékařskou společnost udělat studii, kde srovnají toho neočkovaného člověka s tím očkováním, protože ta neočkovaná se považuje za tak rizikovou, že prostě nemůžeme jako nutit někoho, aby se neočkoval. To je velmi radost. Takže dá se tady se dělat... A co studie světové zdravotnické organizace? A jiné, no. Takže se dá jenom udělat historické srovnávací studie, jako z dob, kdy nebylo to jednoho očkování, nebo prostě jako bylo víc neočkovaných lidí. A dneska by se taky třeba dala udělat nějaká historická studie, nebo za 50 let krásně by se dala. Máme víc nějakých evidencí, samozřejmě jsou i v těch český repozitiv povinné, tak jsou lidi, kteří jsou nepotrubě, jsou tady neočkovaní lidi, určitě jsou evidovaní, hygiena o nich ví. Tak by bylo dobré, kdyby prostě za čas byla nějaká dobrá historická studie, ale která by jenom neřekla, že nemoc nenemoc, že to není dost. Nemoc neexistuje v nás jenom tak. Jo, my jsme, každý jsme jiný, máme svůj specifickou imunitu, která funguje jinak než prostě jako ten, kdo by stál vedle mě, nebo než moje matka. A jim jiné jídlo, než třeba vy, jo, a já jsem vychovaná jinak, než vy, jinak reaguje na stres, než vy. A to jsou všechno strašně důležité faktory pro to fungování té imunity, která bezprostředně souvisí s očkováním. Takže a takové historie, takové historie se prostě nikdy nedělají, nemají o to zájem. Zajímavé je, že jedna studie, která opravdu srovnávala očkované neočkované, se odehrávala v Indii v 70. letech. Protože když se bavíme o tuberkulóze, tak to je nemoc, která v naší společnosti byla rozsáhlá, kosila, jo, ty prostě lidi ani umírali. Nechtěli jsme vědět, jak ji zastavit a vlastně tam tady nám velice pomohl penicilín, ani ne tak, jak to očkování, ale určitě to šlo ruku v ruce, že s penicilínem v podstatě v jiný době byl izolován bacil BCG a tím se očkovalo a očkuje se dodnes, je to velmi staré očkování. No a ale jestli jsme my někdy měli problémy s tuberkulózou, tak nemůžeme se srovnat s výskytem tuberkulózy v Indii i dneska. To je prostě astronomicky úplně někde jiné tuberkulóza. Takže indická vláda velmi se jí líbilo, že tady je nějaká vakcína proti tuberkulóze, se to oni mají vážné problémy a řekli, tak prostě chceme, uděláme nějakou velkou studii a v nějakém konkrétně jako guberní v Indii. Uděláme studii, která se týkala přes 1000 lidí a jedna skupina byla neočkovaná, neočkovaná. A vlastně zjistili, vyhodnotili to, vyhodnotili to na svých stránkách, že není vůbec žádný rozdíl mezi tím očkovaným a neočkovaným, je stejnou šanci tuberkulózu. Takže proto se uvádí, že to VCG má